Cupa v prdeli nohy, ty vole. Ale spíš svoje nohy budeš mít, ty vole, u Karla v prdeli, ty vole. Já jsem taky nevím, jaký prdeli. Karlovou nohy v jeho Prdel jako prdel, nebo... Tak to bude jízdat, jo. Perla. No tak kam to bude? To nemám. Normálně mírná pravá rovinka, ty vole, ostrá levá, 120. To je asi úplně přesady, jedu přesady. To nemám po cestě, prostě kluci, jako fakt. Tam je jenom ani jeden, ale. Já. Teď není při tom skvěle něco pěkným, to Ale nejsou, ty Tak vole. já vystoupím jinak. A řidička žádný koment, to hoď nám nějaký vtipný koment do toho. Teď to strhnu pruce doleva. A to je kam? A utopíme se v přehradě. To je doprava, ne? Já vím, že jo, ale Ještě tak zkoušel. aspoň by to bylo hezký. Já ti věřím, já ti plně důvěřuji. Už to bude, no. Protože jestli by kluci chtěli zažít nějakou horší Jak jízdu, to tak se bude, může no. vyměnit. Cože? Co jsem bourala? Rok? Ty jsi bourala? No, udělala jsem trošku kotou s bábem, trošku jsem nevychytala jeden trik. Ty Trošku? Ještě žereme po městě. Ještě, že nemá bávo. No, až bude, tak příště, až bude nějaký nový Já s tebou nejedu, to. Už bude nový iPhone, tak asi nebude nový bávor. No, ne, až já ho budu mít, ale až... No ne, s novým iPhonem, nový přítel a nový bávo. No, asi tak. Jako přece není blbá, nebude bourat svý bávo, ne? Taky nebylo boj. No teď jo, když to říkáme. On měl... Stačí Si koukej, že dopředu! Tak teď to bylo teď to bylo fous normálně. On měl 2 piva, Martine. Tyhle, tomu fakt stačí. Kdo? Tobě je 2 piva. Mě? Jo. Proč? Teď si nečuji dopředu. A mě říká, že si mi stačí 2 piva. Co pak musím potřebovat? Teď ona chudák měla 3, ty vole, je na tom líp než ty vole. Jsi měla Warburka. Se radši jen toho. Tyhle, to byl vůz. To byl vůz. Já jsem se zařadila jednička. Ale jak to protáhla, ne? Plnej To kotel. byl vůz! Ty vole, na rozjezdu jsem nadrbala všechny oktávky, tyjo, který stály prostě na semafory. A víš toho Peugeota, jo? Ale jak jsem chtěla dvorka, tak už byli 100 metrů přede mnou. Peugeot. Pižun? Hele, Karle, máš tady auto. Dneska jsem si přišel pro Peugeot. Pro Peugeot. Ty to říkáš blbě, ty to říkáš Pižun. Takhle to čtou Je Pižun. Hele, já jsem říkal, že máš jen přeslo. Pižun. A ptám se mechanika, jak to jde. Na hovor, mám ty dalšího Francouze. Říkal, ty ještě se ten svůj odváží. Někdo chtěl úplníku? Jsem já, no. Ježíšmarja, tak vystup s Martinem na Stanek, ne? A smí Jo, se tak to? vystup normálně na... Nesmí, normálně až na sadek vystoupit. Jo, tak jo. On to dá. červená. Na sadek se taky nesmí. No tak může vystoupit na 4. No tak vystup na červené. Ale tak kdo to všechno stihne, ale vystoupit, víš. No tak kdo chce? No já, Pedou se nestačí vrátit. Já bych mohl jet 12, ne? Tak co? Chcete? No, nazdar. Prosím mě zastal hlavně, jo? No, zastavuju. A odklopil mě někdo tu páku tady. Jo. Jo, počkej. Proto bylo to náročný docela, hele. Tady. Zelená, jedem. Ale čau. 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 Hele, já nevystoupím. Já Ale nevím. kdy? Až příští ne. No, Až příští. až příští na Ty tady sadek. máš nějak... Zastavujeme, Ty máme tady máš nějaký spoždění. štípátko, nebo co? Až příští na stávku. Prý až příští. No, máte lístek? Tak, tady je ta příští. Tam není světlo. Tady je ta příští zastávka. Jo, teďko brzdových. To je ono. Tady ty bude natáčíš. Krásný. Tady natáčíš nový díl Eriky Tady máte- Prachu, nebo co? Tady máte řidičku, Selfie. jo. No, jasně. Bezva. To je ona. Po 2 pivech, Nevidím. po Plzni. Po 3. Po 2 plzních a 3 pivech. Není to piča. To by mi nasral, kdyby nás přijel teda. Ale on má koloběžku, ne? A tak ho srášnej. Ty tam byl na tom kole s těma stříkama. Jo, vlastně no jo. Já jsem teda neviděla, že má kolo. No má asi nový kolo, když ho tam byl srazili, co? Já nevím, že ho srazili na kolo. Ne, to říkají o někom jiným, ne? Ne, piču srazili na kole. Jo. A pak marudil s tou rukou, šel jim na Asi na seret. No, policajti ho srazili. Policajní auto ho srazilo. Jo, on taky užil. On to kolo ukradl.